Dobré odpoledne, mé jméno je Miroslav Bartošek, jsem z Ústavu výpočetní techniky Masarykovy univerzity. A my jsme tady dneska během dnešního programu slyšeli řadu povídání o zajímavých věcech a řada z těch věcí, o kterých se povídalo, tak vzniklo v rámci projektu, který jsme řešili v minulém roce v rámci všech vysokých škol. Takže já se dneska ohlédnu celkově za tím projektem, co jsme tam dělali, jak jsme tam dělali, proč jsme tam dělali, jaké byly výstupy toho projektu. Takže ten projekt se jmenoval Komplexní řešení ochrany osobních údajů v prostředí vysokých škol a byl financován centralizovanými rozvojovými projekty vysokých škol CRP. Protože tady asi ne všichni jsou z vysokých škol, tak já dám trošičku jako pár informací o tom, co to je zač. Nejdříve k tomu programu CRP, čili je to program Ministerstva školství, vyhlašovaný každoročně na určitá témata, pálivá témata, a je určený jenom pro veřejné vysoké školy. Cílem toho programu je přispět naplňování priorit dlouhodobého záměru jak Ministerstva školství, tak jednotlivých vysokých škol. A jak říkám, většinou, nebo vždycky je to realizováno formou jednoletých projektů. Smyslem je sdílet kapacity a vytvářet sítě v rámci vysokých škol. Na rok 2018 byla vyhlášena aktivita plnění požadavků stanovených obecně závaznými právními předpisy, kam to GDPR samozřejmě patřilo. A protože to pálilo každého, tak dávalo smysl spojit síly dohromady a dát společný projekt do té nejvyšší kategorie, takzvané CRP 18+, to znamená, musí se toho účastnit aspoň 18 vysokých škol. Tady v případě tohoto projektu řešitelem byla Masarykova univerzita a já jsem byl jako hlavním koordinátorem. Zapojilo se tam všech 26 veřejných vysokých škol, které existují v České republice. Ten projekt, kdybyste ho hledali, má tady tuhle tu identifikaci C11/2018 a měl dotaci 15 milionů korun zhruba. Což vypadá jako docela dost, ale na druhou stranu, když si promítnete, jako podělit to 26 veřejně vysokýma školama, musí se zaplatit nějaké společné aktivity a další věci, tak ono nakonec těch peněz zase až na to tolik nebylo. Ale zaplať pánbu za ně. Takže jaká byla východiska toho projektu? Takže to hlavní bylo připravit a implementovat jakési komplexní řešení ochrany osobních údajů podle požadavku GDPR, pro všech 26 veřejných vysokých škol v České republice. A na začátku samozřejmě většina vysokých škol neměla vůbec žádné představy, jak na to. Ani neměla žádné kapacity interní, které by se tomu mohly věnovat. Takže šlo o to pomoct těm vysokým školám. A Masarykova univerzita byla nějak tak všeobecně vnímána jako lídr tady v téhleté oblasti, na které ostatní spolehají a které už zkusila načerpat nějaké zkušenosti. Ty zkušenosti jsme načerpali jednak tím, že my jsme to, ten můj užší tým u nás na UVT, se tohleto problematikou začal zabývat už někdy koncem roku 2016 a měli jsme tehdy projekt Fondu rozvoje CESNET na pilotní ověření metodiky GDPR v IT prostředí vysokých škol, kde jsme už nějaké první základy položili. Současně Fakulta informatiky vyvíjí studijní informační systém ISMU, který má nakoupeno asi, já nevím, kolik 20 dalších vysokých škol a v rámci něho taky tuhle tu problematiku intenzivně začali řešit a měli na to taky vlastní specifický projekt. Takže bylo přirozené, že Masarykova univerzita holce toho zkusila chopit. K tomu názvu komplexní řešení. To komplexní, já vždycky říkám, je nutné v tomto případě chápat ve smyslu ucelené, to znamená zahrnující všechny podstatné části, nikoliv jako kompletní, všechny možné případy. To nebylo ani naprosto realistické a možné. No a co bylo jako další východisko, že samozřejmě bylo málo času. To magické datum jako byl strašák a znamenalo to, protože samozřejmě projekt byl na rok 18, takže my jsme ho začali připravovat v prázdninách roku 17, ale de facto přijatý byl až v únoru 2018. My jsme samozřejmě nečekali na oficiální přijetí, začali jsme dříve, ale i tak toho času bylo strašně málo a ten první půl rok byl jako velice hektický. Cíle toho projektu byly čtyři.
Či první, ten základní, zajistit, aby k datu účinnosti byli všichni účastníci schopni prokázat tu základní shodu v těch klíčových oblastech. Druhý byl analyzovat a implementovat opatření pro všechny zase zásadní systémy a zásadní zpracování. Třetí, pokusit se spojit ty skromné síly k tomu, abychom ty věci dělali nějak společně a podle nějakého společného plánu. A čtvrtý cíl, vytvořit základy pro nějakou dlouhodobější spolupráci v této oblasti. Troufám si tvrdit, že ty cíle byly splněny, ta čtyřka jako s určitýma výhradama. A vznikla podrobná textová zpráva o řešení, která má 40 stran na projektovém webu. A jak jsem říkal, zapojeno tam bylo 26 veřejných vysokých škol, ale bohužel, jaká bývá realita, jenom velice málo těch tvůrčích spolupracovníků, kteří byli schopni a byli ochotní přispět tím, že si nějakou část vezmou a budou rozpracovávat jako oni. Ale díky těm, kterým pár jich bylo, kteří se zapojili. Celkovou koordinaci měla Masarykova univerzita a na to řešení jsme vytvořili 8 pracovních skupin, kde byla jednak to klíčová skupina právo, pracovní skupina, kde jednak byli ti právní teoretici, které jste z velké části už tady viděli, Jakub Míšek a Vašek Stupka a další, kteří se tím zabývají jako profesně s touhletou problematikou. Ale samozřejmě ti ani u nás na vysoké škole nemají mandát k tomu, aby tohle to řešili. To mají naopak ti univerzitní právníci, kteří sedí na rektorátě. Takže vlastně v té právní skupině jsme měli jak ty teoretiky, tak ty praktiky a někdy samozřejmě ta komunikace a ta spolupráce mezi nima byla jako složitější. Už jenom když těch právníků je víc je stejného druhu, tak je to složitější. Když mají různá pověření, tak je to o to složitější. Či skupina právo. Pak Olomoucká univerzita si vzala na starost skupinu interní legislativa a personální zajištění. Pardubice dělali metodiky. Na univerzitě jsme zase řešili registr činnosti zpracování osobních údajů, čili evidence o tom, co se na těch vysokých školách dělá. Současně další jsme měli služby osobám se specifickými požadavky, či to jsou ti studenti s handicapem, o kterých my potřebujeme sbírat citlivé osobní údaje a promítají se všude a tohle pracovat. Západočeská univerzita se velice dobře chopila problematiky vzdělávání informovanosti. ČVUT řešilo otázku životního cyklu informačních systémů a tam data s tím spojená. A poslední byla oblast výzkumná data, o které vlastně už se nebudu rozbírat, protože Petr Holub o ní mluvil dneska dopoledne. Jo, či to, co říkal, tak byl vlastně v rámci téhleté pracovní skupiny. Ty pracovní skupiny, protože bylo málo času, tak v podstatě každá měla rámcově vymezenou oblast, kde má něco řešit, ale velice často se to taky prolínalo, protože nemohli jsme počkat, až právníci udělají nějakou analýzu a podobně, takže ty skupiny jako začaly na některých věcech jako kutat paralelně, jako společně, což nakonec není nutně špatně, protože se ukázalo, že v rámci 26 veřejných vysokých škol dojít k nějakému konsenzu zhodnoceném v řešení prakticky nemožné, zvláště v takové krátké době. Takže jsme to pojali tak, že tím, že vznikne více třeba i dokumentů a materiálu, je vlastně dobře, protože si každá škola pak může vybrat to, co pro jejich podmínky a jejich priority je to pro ně z jeho pohledu lepší. Takže ty paralelní řešení. Kromě pracovních skupin jsme organizovali valné hromady, kde jsme se všichni sešli, poreferovali o tom, jak probíhá to řešení, rozdali jsme si úkoly, naznačili směry, kam by každá ta jednotlivá škola ty společné věci už měla u sebe začít implementovat a podobně. Čili bylo 5 těch valných hromad, jak říkám, ta první už byla o prázdnách 17, ale pak postupně jsme měli ty další. Samozřejmě e-mailová konference, ta sloužila pro takovou tu operativní komunikaci, když jsme potřebovali rychle něco sdělit. A pak hlavním takovým nástrojem pro komunikaci byl projektový web SharePointu, kde se umisťovaly pracovní dokumenty, výstupy, aktuality, diskuze a další tyhle ty věci. Ten projektový web na téhleté adrese, ale není jako volně dostupný, je dostupný jako těm účastníkům z těch vysokých škol, které se toho projektu účastnili. Tady jenom ukázka, jak vypadalo to rozhraní, čili úvodní stránka, kde jsou dokumenty pro jednotlivé pracovní skupiny, diskuzní téma, možnosti položení dotazu pro právníka, aby s tím začali zabývat, kalendář akcí, aktuality, co se zrovna dělá, řešilo a podobně.
Takhle pak vypadal rozcestník na ty dokumentové úložiště pro ty jednotlivé pracovní skupiny. Kromě těch pracovních skupin jsme tam měli ještě pro vlastní pracovní prostředí, užitečné materiály k GDPR jako všeobecně, které jsme tam zhromažďovali, a byla tam vytvořena i sekce pak pro pověřence z vysokých škol. Tady je jenom ukázka zase z jedné pracovní skupiny vzdělávání informovanost, ten výstupní tvar, kde zase složka o pracovní skupině, kde jsou informace, výstupy, pracovní materiály, záznamy schůzek, závěrečná zpráva a tak dále. Takže to jenom pro představu, jako jak asi vypadal ten pracovní web, anebo jak doteďka ještě vypadá. To komplexní řešení, či co je toto komplexní řešení? My jsme postupně dokonvergovali k něčemu, co tady graficky jsme se pokusili znázornit tímhletím schématem. Čili jednak tam máme část, která se týká těch činností zpracování osobních údajů, pak je tam prostřední sloupec, které se týká zajištění těch činností v dané instituci, institucionální zajištění, a pak část, která se jednotlivých lidí. Čili u těch zpracování osobních údajů se samozřejmě začalo tím, tou jedničkou, to znamená zmapovat. Zmapovat si, které tam máme ty činnosti zpracování, ať už jsou v té automatizované podobě, to znamená v těch desítkách, možná stovkách informačních systémů, které se potloukají na většině vysokých škol, ale taky samozřejmě ty ruční agendy, a současně taky identifikovat garanty, to znamená lidi, kteří za ty jednotlivé činnosti na těch vysokých školách zodpovídají. A na těch velkých školách to není úplně vždycky snadné. Když mluvím za naši školu, Masarykova univerzita má, já nevím, přes 5 000 zaměstnanců, přes 30 000 studentů, 9 fakult, já nevím, nějakých 12 hospodářských středisek a podobně, čili je to poměrně velká struktura a hodně jako složité, komplikované. Po zmapování následovalo posouzení těch jednotlivých, nebo aspoň těch klíčových, vytipování těch klíčových činností zpracování, přijetí opatření, co se musí udělat ve studii informačního systému. Máme spousta dat, které z minulosti byly nashromážděny a už nejsou relevantní, to znamená likvidace těch starých osobních údajů, přijetí těch opatření, různé jako jednak ty technické, ale hlavně ty organizační opatření, a samozřejmě podchycení všech těch činností v tom registru, který si každá ta škola nějakým způsobem vytvářela. Na to pak byly navázána ta doprovodná dokumentace, to znamená revize smluv se zpracovateli osobních údajů, kteří pro nás něco dělají, souhlasy tam, kde byly v minulosti sbírány, čili jestli je potřeba aktualizovat, co s tím dělat a tak dál. A v oblasti té prostřední sloupec, ta externí legislativa, to znamená klíčovým samozřejmě úkolem bylo vytvořit si tu interní legislativu, čili přijetí interní směrnice k ochraně osobních, ke zpracování a ochraně osobních údajů, a návazné metodiky, které jakoby upravovaly ty důležité oblasti. A tohle to navázat na tu informovanost jednak dovnitř univerzity, mezi těch u nás v našem případě 5 000 zaměstnanců a 30 000 studentů, a taky samozřejmě ven, což to je ta veřejná informovanost. No a k tomu na personální zajištění, to znamená ustanovení těch pověřenců, postupně se dokonvergovalo k tomu, že každá vysoká škola bude mít vlastního pověřence, a na těch velkých vysokých školách většinou nestačí jenom ten pověřenec, ale ten má většinou k ruce nějaký tým, taky právníky a další tyhle ty věci. No a co se týče těch lidí, to znamená jednak ta informovanost směrem k subjektům údajům, ke studentům, zaměstnancům, vytvoření nějakých informačních materiálů, příruček, e-learningového kurzu a dalších materiálů. Ano, čili tohleto dohromady nám dávalo celkový ten obrázek, podle kterého jsme nějak postupovali a který měl nějak směřovat. A tohleto vlastně k tomuto vznikaly materiály, doporučení, které vytvářely ty pracovní skupiny, a pak bylo na každé jednotlivé vysoké škole, jak ona si to zaimplementuje dovnitř do svého prostředí. Takže velice stručně, ty výstupy byly ve 13 oblastech, či jednak každá škola si v nějaké podobě udělala přehled o těch svých činnostech, identifikovala klíčové systémy, proběhla řada právních posouzení, analýz a doporučení. Já se zmíním o některých těch oblastech, trošičku vedu příklady. Interní legislativa, personální zajištění a tak dál.
Čili všechno tady máme. O těch výzkumných datech 9, to tady víceméně Petr Holub zevrubněji informoval. Čili v podobným způsobem to probíhalo i v těch dalších oblastech. Takže například v té oblasti právo tam vznikly jednak některé obecné právní analýzy, jako třeba GDPR a ochrana osobního informačních systémů vysokých škol, tohle to už byl výstup toho předchozího pilotního projektu, a posouzení vlivu na ochranu osobních údajů, vlastně o tom tady referoval Vašek Stupka předchozím. Udělali jsme si analýzu, na řadě vysokých škol používají Office 365 nebo Google nástroje a v podstatě, jak jsou na tom tyhle ty nástroje v souladu s GDPR, nakolik se dají, nedají využít a podobně, k tomuto vznikly analýzy. A až ke konci jsme vlastně dělali ještě aktuální přehled, jak vypadala ten stav v oblasti legislativy v České republice a zahraničí ke konci toho roku 2018. A ty výhledy, jaké byly. Čili tohle to byly konkrétní právní analýzy obecné povahy, které vznikly. A k tomu vznikaly třeba u nás už v té skupině těch univerzitních právníků konkrétní metodické listy směřované pro dovnitřno Masarykovy univerzity, které jsme poskytovali všem ostatním vysokým školám jako pro inspiraci, návod a podobně. No, takže vznikl třeba metodický list k mapování činnosti, ke smlouvám ze zpracovateli, k souhlasům, ke spisové službě, používání fotografických a audiovizuálních záznamů, uplatnění práv subjektů údajů, postupy při porušení, až nakonec po technické doporučení pro používání různých typů datových úložišť, které máme na univerzitě. Ať už jsou to ty vlastní datové úložiště univerzitě, nebo ty externí, které používáme v podobě toho Microsoftu nebo některých dalších. V oblasti interní legislativy tím základem byly vytvoření těch univerzitních směrnic, čili tam byla obrovská výhoda, že Masarykova univerzita začala na tom pracovat poměrně brzo, takže už jsme koncem ledna měli hotovou směrnici ke zpracování ochraně osobních údajů, která byla účinná už od 1. února a kterou jaksi vedení Masarykovy univerzity bylo ochotno dát všem ostatním vysokým školám jako mustr, takže vlastně se mohli inspirovat a na základě toho pak vznikaly ty další směrnice, další vysokých škol, ale k tomu byly i další jako doprovodné už materiály, které nebyly nutně třeba schvalované rektorem, jako třeba vytvořili jsme 10 pro zaměstnance, jako velice stručné 10 bodů ke každému jeden odstaveček, aby to vyšlo na 2 stránky, co vlastně se od nich očekává a co oni by měli dělat a řada dalších materiálů. No a pak vlastně ta zase pracovní skupina se zaměřila na různé specifické oblasti zpracování osobních údajů v vysokých školách, jako studium, studenti, absolventi, nestudenti, kamerové systémy a tak dále, až po marketing a ochrana osobních údajů v personalistice a podobně. Ano, řada věcí s tímhletím se už třeba překrývala v tom, co bylo v té předchozí oblasti a podobně, ale hold, jako potřebovali jsme jít dopředu. A další podstatný výstup, který vznikl v této skupině, takže jsme taky ustanovili fórum pověřenců vysokých škol a vlastně domluvili jsme se, že tohleto fórum jako přežije ten projekt, který byl jednoletý a bude trvat. Čili tohleto fórum jako by se mělo scházet i dál pravidelně 2x ročně. Teď mám pocit, že mi říkal Roste Hladký, že plánuje, že by sešli pověřenci v druhé polovině června letošního roku. Takže to je jedno další, kde vlastně ti pověřenci by měli sdílet ty zkušenosti a případy dobré praxe a co oni řešili a jak řešili a jakýma potom problémama se potýkají. V oblasti metodiky, což vedly Pardubice, tak vznikla řada metodik, zase některé z nich se překrývaly s těmi práci výstupu dalších pracovních skupin, či tady je ukázka metody, které tam vznikly, zase do vypořádání práv, postup při porušení, doporučení k souhlasům, fotografie, posouzení vlivu, prvotní posouzení rizikovosti zpracování, test proporcionality, analýza rizik, metodika k životopisům a některé další. Jak tady vlastně vedoucí té pracovní skupiny jako zhodnotil tuhle tu aktivitu, tak tady to dobře charakterizují tyhle ty dva body, že jednak, že ten šibeniční termín účinnosti v tom květnu oproti tomu lednu, kdy jsme tady tohle to vlastně nastartovali, vedl k tomu, že to bylo hodně hektické, že řada materiálů se zpracovaly paralelně, že jsme si byli vědomi tomu, že nejsou dokonalé, je tam řada věcí, chyb, které bude potřeba postupně dál vylepšovat a tak dál. Po nabití účinnosti, jak jste patrně zaregistrovali všichni, tak najednou jako ta vlna opadla a všichni mali pocit, jako že svět se nezbořil,
A tak najednou jako už se zase můžeme vrátit zpátky. Jako, jo. Takže tady nám to na paradoxně poskytlo čas jako začít tyhle ty věci už dělat trošičku pořádněji, že to sklidnění té situace, té věci lezde prospělo, byť v některých oblastech vedlo i třeba k utlumení těch původních jako hektických jako aktivit. A co bylo cenné u té skupiny metodiky, že vznikaly už nejenom jednotlivé metodiky, ale taky jako jejich provázání do určitých jako návazností. To znamená, že u metodiky posouzení vlivu, která vyšla, nebo do určité míry se opíralo o to, čem mluvil Vašek Stupka, tak vznikly i nějaké šablony, vznikly nějaké příklady. K tomu byly doprovodné věci jako třeba pro analýzu těch rizik, pro hodnocení testu proporcionality a další tady tyhle ty věci. Samozřejmě všechny tyhle ty materiály vznikaly tak, jak vznikaly jako ve své době. Takže už dneska víme, že by řada věcí potřebovala, budou potřebovat zase nutnou revizi. Otázka je, nakolik jako budou síly na to, protože tohleto vzepětí, které se povedlo tady, tak jako už se bude jako těžko v tomhletom rozsahu dařit jako opakovat. Zajímavé výstupy vytvořila taky skupina vzdělávání informovanost, která začala tím, že začala vytvářet informační segmenty k základním pojmům, postupům ve značkovacím jazyce Markdown a z toho pak bylo možné exportovat do různých formátů, které se pak využívaly v dalších dokumentech. Vzniklo několik variant té veřejné webové informace ke zpracování ochraně osobních údajů na vysokých školách, které zase ty jednotlivé vysoké školy pak čerpaly a vytvořily si vlastní webovou informaci. Vznikla příručka pro zaměstnance v tištěné podobě, která se vydala v nákladu napřed 1000 kusů, pak další dotisky, které se daly na vysoké školy, ale je samozřejmě dostupná i v elektronické podobě, takže každá vysoká škola si mohla z toho vytisknout, kolik potřebovala. Byl vytvořený Moodlovský elektronický e-learningový kurz pro proškolení zaměstnanců, který je dostupný v Moodlovském prostředí Západočeské univerzity, kam kdokoliv zvenčí se může připojit, anebo ti, kteří používají stejnou technologii, tak mohou převzít tenhle ten kurz a zařadit ho do svých vlastních systémů, což jsme třeba udělali my. A teďka už ho zase třeba předěláváme ještě na jinou platformu, do jiného prostředí. Zajímavá, vznikla tam taky krátká 3-minutová animovaná videa, která jsou pak volně dostupná na YouTube kanálu, zase k různým tématům, hesla, základní pojmy, a další věci. No a diskutovali jsme tam taky otázku, nakolik je potřebné tyhle ty materiály vytvářet nikoli jenom v češtině, ale i v angličtině, protože postupuje internacionalizace vysokých škol. Na vysokých školách máme čím dál víc studentů, ale i zaměstnanců cizojazyčných, takže nakolik je potřeba tyhle ty věci vytvářené jenom v češtině, v angličtině. Nakonec jsme usoudili, že ta potřeba v tomto případě není až tak zásadní, zejména z toho, že v angličtině existuje spousta jiných materiálů. Takže vlastně tady se pak ta skupina soustředila na to, že na jedno místo soustředila ty jiné zajímavé materiály, k tomu kdokoliv je může využívat. Takže tady jenom jako snapshot zase z toho YouTube kanálu, kde jsou ta krátká jako animovaná videa, podvodné e-maily, definice pojmů, nosiče informací, likvidace, entity GDPR, anonymita internetu, práva subjektů, problematika hesel a řada dalších věcí. Takže tohle to si kdokoliv zase může jako spustit, prohlédnout, využít pro to, co potřebuje. Tak a blížím se k závěru, čili k zhodnocení celého toho projektu. Takže z mého pohledu a podle toho, jaké jsem dostal zpětné reakce, tak se domnívám, že projekt byl přínosný, ty cíle i výstupy naplnil. Částečně naplnění bylo u té dlouhodobé spolupráce. Tam jsme původně předpokládali, že bychom podali znovu projekt na rok 2019, který už by směřoval k vytvoření konkrétního kodexu chování. Ale jednak jsme usoudili, že ta problematika na těch vysokých školách je tak široká, že to se nedá pokrýt jedním smysluplným kodexem chování. Ty kodexy musí být specifičnější. A další věc, v té době jako nevyšel ani adaptační zákon, spousta dalších věcí, takže jsem cítil, že my potřebujeme trošičku odstup, aby jsme tyhle ty věci mohli zhodnotit. A jak tady říkal už Petr Holub, jako uvažujeme, jestli třeba do budoucna už na nějaké dílčí věci, jako třeba ta výzkumná data, tam už nezaměřně tu pozornost na něco takového, než takovémto širokém plošném záběru.
Ale fórum pro pověřenců vzniklo, čili to je dobrý pokračovací projekt, už jsme nepodávali. K tomu hodnocení od účastníků projektu, tady si dovolu jeden anonymizovaný jako citát, jak to jedna z účastnic projektu jako hodnotila. Myslím, že to dobře odpovídá jako situaci, zejména na těch menších školách, které jako by se bez toho projektu s tím potýkali jako mnohem, mnohem hůř. Takže to je takové to globální zhodnocení projektu, mé osobní zhodnocení a zkušenosti. Já už jsem to tady posledně říkal vlastně před rokem, takže ono se na tom moc toho nezměnilo. Takže první, co tam bylo, jako je naprostá bezbřehost té problematiky. Kdo se to pokoušel mapovat na té vysoké škole nebo takové instituce, tak najednou zjistil, že prostě to nemá konec, to nemá jako hranice. A pak samozřejmě záleželo na tom, jako jak se to podaří uchopit, jestli se podaří agregovat ty činnosti do nějakého rozumného počtu, identifikovat ty klíčové, nebo zůstaneme od toho, což nakonec bohužel k tomu došlo i nás na Masarykově univerzitě, doteďka s tím potýkáme, že těch činností se zmapovalo několik tisíc, což já jsem byl od začátku jako odpůrce tady tohoto, protože se pak nedá rozumně uchopit, udržovat, hlavně do budoucna a podobně. Takže s tím se jako pereme, či bezbřehost té problematiky a současně navzdory tomu, že ten zákon o ochraně osobních údajů už jsme tady předtím měli spoustu let, tak to de facto nikdo systematicky dlouhodobě neřešil. Takže se nebylo moc o co opřít. Současně my jsme věděli, že my si to řešení nekoupíme. Prostě my si to musíme udělat sami, protože nikdo to nezmapuje za nás, nikdo není schopen navrhnout ta řešení tak, aby tohle to fungovalo. Ano, takže to bylo bezbřehost a o co se opírat. To bylo umocněno tím, že občas jsme se setkávali s tím přehnaně alibistickým přístupem, který v tomto případě je spíš na škodu, než aby jako pomáhal. A často samozřejmě ty názory na to, jak se řešit, byly protichůdné a někdy až totálně nesmířitelné. A to nejenom mezi různýma školama, ale i třeba uvnitř jedné školy, zejména tam, kde těch hráčů, kteří se na tom řešení podílelo, bylo víc. Můj osobní názor, který jsem od začátku prosazoval, že neexistuje žádné jediné správné řešení. GDPR je obecné nařízení, to dává obecné rámec. A to řešení si musíte najít jako odpověď, co jsem byl, kde si vám měl říkat, ne, musí to být takhle a ne jinak, tak kecá. Jo, prostě není žádné jediné v uvozovkách správné řešení. Je těžké si chovat zdravý rozum a najít ten správný balanc. To je v tom jako jedna z nejtěžších věcí. Preferovat jednoduchá řešení, zaměřit se na podstatné věci. Kolega Kolok tady říkal, jednoduchá řešení neexistují. Ale přesto tu věc můžete udělat složitě a můžete udělat jednodušeji. Čím složitěji to uděláte, tím méně to bude fungovat. Ano, čili snaha hledat ta jednodušší řešení a zaměřovat se na podstatné věci a neřešit ty prkotiny v vozovkách. Hledání shody je velmi dlouhá záležitost, obzvláště pokud těch subjektů je tam hodně. Tohle to se v podstatě nedá jako urychlit, takže jako je to celé je to běh na dlouhou trať. My jsme vytvořili jsme ty základy, myslím, že docela slušně, ale zdaleka není splněno a tohle to nekončí. Už to tady bylo řečeno několikrát. No a na závěr no ještě dva citáty nebo dvě slajdy. První věc, jak jsem říkal, že je velice obtížné někdy si uchovat zdravý rozum a zdravý selský pohled na věc, tak mě potěšilo tady, když nám pan Neuwirth na fakultě informatiky přednášel jako zkušenosti GDPR půl roku poté, tak tam měl tady tenhle ten citát přímo z Evropy, který skutečně říká, že sice ano, zdravý rozum není pramen práva, ale je výklad, by se jim rozhodně měl řídit. No, tohleto. Čili to je jedna taková jako důležitá věc, kterou jsem si odnesla, která mi potvrdila moji představu. A druhá, vlastně až potom, co my jsme to začali už řešit a vymýšlet komplexní řešení, jak by mělo být, tak jsem si znovu oživil, že už před téměř 20 lety jsme to též na univerzitě řešili. Dokonce k tomu napsali článek, jak si Masarykova univerzita poradila s ochranou osobních údajů v roce 2001. Takže otázka, jestli teď zase nastane ta situace jak tehdy, prostě máme všichni splněno, tak zapomeneme, začneme řešit jiné věci a v roce 2040 budeme tady znovu stát a znovu budeme říkat, jak tu ochranu osobních údajů řešit. Děkuji za pozornost. Děkuji panu doktoru Bartoškovi. Nějaké dotazy přímo na něj?